Tato noc není obyčejná. Není to jen večer, kdy svíčky tiše dohořívají a světla stromu se odrážejí v očích přítomných. Dnes se čas láme mezi okamžikem, kdy zazní smích, a okamžikem, kdy se setmí, otevírá se jiný prostor. Prostor, kde stíny nejsou jen stíny a slova nejsou jen slova. Za každým rohem se skrývá stín, který čeká, až jej odhalíte. Za každým slovem se může ukrývat klíč, který se odemkne jen tehdy, když se odvážíte hledět hlouběji, než je zvykem. Kdo se spokojí s povrchem, ten zabloudí. Kdo se odváží jít dál, ten se možná dotkne pravdy. Ale pamatujte, sami byste tu cestu nezvládli. Žádný jednotlivec, byť sebechytřejší, neprojde tímto bludištěm. Jen skupina, jen spojené hlasy a myšlenky mohou rozplést, co je jinak neviditelné. Každý z vás nese kousek mapy, každý kousek logiky, intuice či odvahy. Teprve když to spojíte, otevře se vám cesta. Čekají vás hádanky, čekají vás šifry, čekají vás stopy, které se tváří pravdivě a přitom klamou. Budete kráčet od znamení k znamení, od stopy ke stopě. Některé povedou dál, jiné vás zavedou do temnoty, kde zůstane jen ticho, zmatek a smích těch, kteří už dávno vědí, budete zkoušeni. Ne rychlostí, ale trpělivostí, ne silou, ale pozorností. Někdy vám bude připadat, že cesta nikam nevede, že nápovědy mlčí, nebo že odpověď máte před očima a přesto ji nevidíte. To je součást hry. Hra stínů a světel, klamů a pravdy. A pak, když budete blízko, pocítíte, že poklad není jen o tom, co se dá uchopit a odnést. Někdy je největším pokladem smích, který zazní, když společně odhalíte trik. Někdy je to radost, že jste nestratili cestu. Někdy příběh, který se stane součástí vašich vzpomínek. Pamatujte, ne všechno, co se třpytí, je zlato. A ne všechno, co mlčí, je prázdné. Tak tedy otevřete oči i uši, nastražte mysl i srdce, spojte své síly, protože jen společně dokážete najít cestu, která vede k pokladu. Hra začíná právě teď.